Deník kapitána lodi Enterprise, hvězdné datum 18.07.2022. Při svých poutích v měsíčním finále Samsung série v rámci mistrovství České republiky jsme narazili na zvláštní létající objekt. Vypadá jako knír a řídí ho kapitán Tadík. Kdo ale se mnou bude vyprávět tenhle skvělý příběh jako vystřižený ze Star Treku a z hvězdné lodi Enterprise, je samozřejmě Richie, takže pojďme se podívat na finále po tomhle vyčerpávajícím nerdském úvodu. Naprosto luxusní úvod, já jsem chtěl akorát doplnit, to se dozvíme už třeba v prvním kruhu ohně. Skvěle zahraný. V tomto krásném grand finále hned první, co nás bude čekat, je tady Ring of Fire, za mě jedna z nejoblíbenějších map na Hot Zonu. Trošku jsem smutný, že jsme za celý den neviděli Split, protože ten je úplně nejlepší. Druhý, co nás 100% bude čekat, je ta Out in the Open Knockout, nováček na kompetitivní scéně, co se týče map. Za mě zatím úplně si to nezískalo moje sympatie, ale uvidíme po tomto zápase. Musíme si to trochu nakoukat, třeba nám to přidoste k srdci. Přesně tak. Na Histuté Hot Potato, skvělá mapička, ano, vidím, jak se těšíš. Bounty Shooting Star. No, správně. Ano, Bounty Shooting Star, říkáš to dobře, a kdybychom se náhodou dostali do Brawl Ballu, což se nám ještě dneska nepovedlo, a mám takovou teda obavu, že se nám to asi nepovede. To já si právě nemyslím, protože oba dva týmy zatím předvedly velmi dobrý výkony, jak teda Tadíkovi kníračí, jak Enterprise, a kdyby se to povedlo, tak se přesune na pláž, na beach ball. No, na pláč se možná přesune poražený tým, byť by se dalo říct, že v tomhle scénáři jsou vlastně oba vítězové. Jak jsme říkali, oba týmy si šli pro finále dosáhli, no a my už jsme dosáhli na tu první hru. Vidíme na straně modré Jean, Bell a Poco, na straně červené, kterou budou reprezentovat Tadíkovi knírači. Je tam Janet, je tam Byron, takže hurá, hurá za mě, a je tam Leon, pojďme se do toho pustit. Hot Zone, Ring of Fire, grand finále dnešního turnaje. A vidíme poprvé, řekněme, kompozici dvou healerů. Když teda Pogo začne používat své ultimátní ability jako heal, ne, opět tím zavraždil Byrona, ale mezi tím mu umřel i kolega Jean, jestli tam si ne, to byla Bell vedle něj, to nevadí. A tadyhle uvidíme zatím takový zajímavý začátek, kdy oba dva týmy jenom tak nakukujou do té zóny pro jedno, dvě, tři procentička zase rychle pryč. Teďkon ta Bell krásně tancovala, ale podle mě tancovala vedle té hot zóny, takže získala nakonec pouze 3%. Zatímco v podstatě celý Enterprise byl smazaný a Tadíkovi knírečové dostávají ten střed a získávají ty cenný procenta, nyní už rozdíl skoro 20%, a teď tedy budou vytlačený Pogo, ježiš, jak já mám rád tohle brawlera. Ale tady krásná hra od Sochinka, který, jak jsme se dozvěděli, tak je loňský mistr Mata nebo Máťa, záleží, jak to chceme číst. A ten teda tady smazal dva soupeře, nicméně Tadíkovi knírači pořád drželi ten střed přitom, 15% ve vedení. Teď jsou sice vytlačeni od party Divi, Košar a Máťa. Krásně Jean. Okay, Red vymazá, no a Enterprise to otočili, koukej na to. Enterprise to otočili, ale teď, to jsem teda upřímně myslel, že Johnny tam rozdá větší damage, mezi tím ale Byron ukazuje, proč je tak platný, a to jenom doplňuje furt naši otázku, proč se tak často neukázal zatím. Ale na druhé straně Pogo, kterého jsme si přáli vidět snad každý měsíční finále, včetně mid-seasonu, tak teď ho vidíme dokonce po druhé. A ježiš, ta nahrávka na Pogovou ultimátku, tohle bylo něco krásného od týmu Enterprise, který opět získávají zónu. Dostávají se na 90%, ale teďkom ale jim k tomu chce... Udrží, ale těsně. Zabrání Janet, nepovedlo se. Divi to tam utancoval velmi dobře, takže první bodík pro Enterprise, ale k té celkový hře mají ještě hodně daleko. Je to tak, hodil by se jim tam třeba Squeak, ale to věděli i Tadíci, který ho zabanovali, včetně Crowa a Bova. Enterprise zabanovali Bonnie, Carla a Penny, a tak můžeme vidět tyto kompozice. Za mě, mně se Enterprise kompozice hodně líbí v tom, že konečně poprvé vidíme takový, já to Jeana furt beru spíš jako supporta prostě, jo, co si budem povídat. A Poga taky, když teďkon ta tým jeho spíš používá jako damage dealera, na druhou stranu asi pochopitelně Košar teďkon zabíjí Tadíka. Tancuje Bowa, Byrona vytancoval a získává kruh pro sebe. Tam se někdo schovává v rohu, to je Leon. No je to
Red se svým Leonem, který tam sneaky píky tady jde hrozně moc dozad a podívej se na to. To mohl být masakr, ale Red to nezvlád. Red to nezvlád, ale vytlačil kompletně Enterprise a teď tam Byron tancoval v té zóně a Janet, viděl tu Janet, ta si tolik nabrá svýma bombičkama, že hned co přistála, tak zase odlítla a přežívá nakonec 50 žil tam a teď už víme, že Leon jde do akce. No a Killale padnul na druhé straně a tady dokonce padá i Divi, takže Rajčátko s svým Byronem tady odvedl super práci, dokonce už vytlačil Matu z toho kruhu. Takže trošičku vrací tadíkovým knírečům naději. Okay. Dobrá ultimátka. Nicméně tady nikdo nezabírá kruh z červeného týmu. Kluci jakoby tam nechtěli, jakoby se tam báli. Je to tak. Já jsem takový jako zaskočený, protože mi to přišlo jako krásná vraždící se mapa, ale to 87-40. No, řekněme, že ta jistá dominance od Enterprise je tady naprosto nespochybnitelná. A Divi teďkom krásně trefil Reda. Ještě na tom Leonovi přece, když chceš mít někoho z Max Mac Leona, aby si uhýbal, to se nepovedlo. Enterprise, tadíkovi knírači 2-0 na hotzone a 1-0 na mapy. No tak jo, to byl hodně rychlej hotzone. A my se tak rovnou můžeme pustit do knockoutu. A upřímně, já ti vlastně nebudu lhát. Přijde mi, že byla to jako hezká hra, ale vlastně nevím, co bych tady vyzvedl, který výkon. Líbil se mi Red na tom Leonovi, krásně tam flankoval, krásně tam obíhal. Ale nebyl tam žádný takový ten star play, ze kterého bych si prostě sednul na zadek. To s tím souhlasím, na druhou stranu mi se hodně líbil Divi a jeho Bell. Opravdu trefoval spoustu těch skillshotů. Uvidíme, jestli zrovna tady nějaký uvidíme, nebo ne. Tohle byla taky celkem zajímavá věc, kdy modrý zabrali červenou část a červený modrou. Ale jak říkáš, no, nestalo se tam přesně nic, z čeho bych se tady postavil na nohy a řekl, tak co to je tohle z toho. Možná máme zbytečně vysoko nasazenou laťku z předchozích zápasů, protože přece jenom tam jsme si užili křiku tady do kamery dost a dost. Jsem se skoro cítil jako nějaký youtuber, člověče, křičím do kamery. Další z forků Ondře Skerio Škeríka. Každopádně tady se ještě můžeme podívat na nějaké highlighty. Jsem celkem zvědavý, který vlastně highlighty produkce vybrala, protože jak říkám, za mě tam žádná extra highlight play vlastně jako nebyla. Ale zase na druhou stranu, od obou dvou týmů velmi solidně odehraný. Viděli jsme víceméně vyrovnaný gameplay, lehce ve prospěch Enterprise, byť to na procentech nebylo vidět, ale tadíkoví knírači je potrápili, nenechali jim to rozhodně zadarmo a věřím tomu, že v knockoutu tak se ukáže to, že podle mě tadíkovci by mohli mít na své straně trošičku ty mechanický skills. Souhlasím s tím, obzvlášť jak furt vždycky říkám, knockout je hodně o těch individuálních mechanikách. takže tadyhle bych na tuhle tu mapu trošku favorizoval víc tadíkové knírače, ale uvidíme. Přeci jenom, jak už jsme říkali, nováček, mapa nováček v kompetitivní scéně, takže věřím, že vlastně ani jeden z týmů, co tu nezahráli, vlastně netuší, co je ta skutečně dobrá win kondice a co ne. Já každopádně vím, čeho se týmy báli, Enterprise se báli Penny, Bonnie a Gina. Okay. Gina se bojí vždycky na knockoutu, takže pochopitelný. Gina se podle mě bojí vždycky, tečka. Je to tak, tadíci, Squeaka, nebudu to už říkat, všichni to vědí, Janet a Bonnie. No, to jsou poměrně shodující se bany, takže za mě týmy vědí, proti čemu nechtějí hrát. Tak. Možná přece jenom ve finále si řekli, hele kluci, pojďme to trošku jako dát na exhibici. To by mohlo být hezký pro diváky, že jo? Zatím si užili jenom asi jak 350 zajímavých momentů. Je to tak. Zároveň teda opět nevidíme v banu Piper. Tam je prostě silný champ na knockoutu. Jo, mohli jsme vidět, co udělat Číkovi na jednu ránu. Mus bylo 300 životů prostě. No a hlavně tady s tím otevřeným středem dovedu si tam překvapit, ale zároveň dovedu si tam představit i nějakýho Trowera. Už jsme dneska stokrát říkali tyk. Sprout, modlíme se za Barleyho s Dynamikem, ale všichni víme, že toho se prostě dočkáme maximálně v nějakém showmatchi, který bychom museli hrát my dva. Je to tak. Což nevím teda, jestli se letos stane, ale spíš ne. No, uvidíme, nebudeme předbíhat, přeci jenom ještě nás čeká jednoměsíční finále amatér. Ale já jsem, tak Barleyho chápu prostě. No. Jako, je mi to líto, no. Barley, mám tě rád, kamaráde, ale
prostě není totálně v metě. Maximálně si umím představit ten haste, kde jako dává ten damage tomu trezoru, ale na knockoutu prostě ne, no. Ale zůstává tady znovu otevřený Byron, kde si myslím, že tomu by mohl taky svědčit ten open space plus ten heal. A zůstává otevřená Bell, tu jsme viděli, že ta dává skvělý damage na knockoutu, takže nějaký ty snipři tam jsou, zůstává Brock. Jsou tam teda i, jsou tam tady trouveři. Takže teď fakt záleží na tom, jak tu kompozici vlastně budou chtít týmy poskládat. A přiznám se, že tady bych fakt nevěděl, jak to skládat. Asi bych se vyhnul tankům a close range brawlerům, protože přece jenom ty musí překonat ten otevřený střed, aby se dostali k soupeři, a mám takovou lehkou pochybnost, že by ho jako nepřekonali. Ale už jsme tady, máme tam na straně Enterprise teda Tyka, Karla a Byrona, na straně tadíkových knírečů Baze, okay. Bell a Boa, takže BBB. OK. Bas za mě velmi překvapující, ale to je přesně to, proč ho podle mě tadíkových knírečů vzali, protože prostě chtějí překvapit. Rozhodně se tady o to budou pokoušet a hlavně přece jenom Bazovi se nabíjí super schopnost, když je blíž k soupeřům, potom tam přijde to poskočení na ně, ten stun. Ten damage od toho Karla teďkon, tadyhle vidíme ale krásnou práci od Byrona, který ho okamžitě vyhýloval. A tadyhle to nevypadá vůbec dobře pro tadíkový knírače. No ale pozor, Rajčátko už má nabitou tu super schopnost, což znamená, že pokud by dobře skákat, svýho skákej! Ne, manévr na zmatení nepřítele. A teď už ale skočit bude muset. Je to Hop. Tady. Skáče pouze na jednu minutu, to by mohlo být dobrý, ale mezi tím umírá tým, takže teďkon... No ale teď od Rajčátka bude muset přijít nějaký velký stůl. On si ji nechá. Jo, to udělal okay. To asi chytře. Jo, naprosto chytře zahraný, nechá si do dalšího kola. Sice Enterprise tady vezmou bez jediný ztráty tuhle výhru, ale... Nevím, od tadíkových knírečů bude muset přijít diametrálně jiný výkon, protože... Nechci znít neúctivě, ale vůbec se mi nelíbilo, jak to zahráli. Souhlasím s tebou, na druhou stranu líbilo se mi, že opravdu teda nechal, kdo tam hraje na něm? Rajčátko. Rajčátko si nechal ultimátní abilitu, kterou by teďko mohl by nevyužil, tak to jsem trošku překvapený. Možná nám přišel kol od spoluhráčů, potřebujeme se vyhýlovat. Přeci jenom ten tík jim tam dává celkem zabrat společně s tím Byronem a on mezi tím... Tak nic, dobře ušetřená super abilitka, bohužel ji už nevyužije ani v téhle hře. Enterprise berou prvního boďáka a nebudu lhát, není to v tuhle chvíli úplně optimální výkon od tadíkových knírečů, přece jenom ten tyk tam dobře vytlačil dva protihráče, tu Bell a toho Boua, takže Bas tam zůstal bez jakýhokoliv supportu. Kápu, proč neskočil dopředu, ale zkusit to mohl. Jo, Bazovi Bas umírá. A umírá i umírá Red. I Red a Tadík se obávám, že už toho tady tolik nevykouzlí. Zabil Sošinka a umřel, takže já se omlouvám, já jsem úplně zaskočený teďkom teda. Hlavně teda ne výkonem Enterprise, ale výkonem Tadíkových knírečů. Opravdu, na tohle od nich nejsem zvyklý. No přece jenom na straně Enterprise je tady jedna výhoda, kterou jsme možná nezmínili, a to je jejich dostřel. Karl daleko dohodí, Sochinko s tím no. Byronem, daleký dostřel, ano, Rajčátko tady konečně předvedl to, co jsme od něj očekávali, a že by tadíkovi knírači začali zabírat, padá i Byron, takže poslední zbývá Košar se svým tykem, a to už tady teoreticky stačí jenom vyčekat, ale ne, Rajčátko se prostě pustí dopředu, zabije ho, srovná na 1-1 tenhle knockout. A naplní si znovu ultimátní ability, to udělal dobře, Rajčátko šel dopředu, i když mohl riskovat, že třeba sám umře, ale tomu jaksi nemusí vadit. A teďkon, ten musí projít všema těma minama, to se povedlo nějakým způsobem, ale zemře, ano, Karl umírá mezi tím, ale umřel tadík na Bovovi. A tohle z toho Baz, nevím jak chce vytančit, nevytančil a zůstává to pouze na Bell. Ajajaj, tam byla velká škoda, že to Bazovi nevyšlo, tam přišla dobrá ultimátka od toho Byrona, kdy ho tam plesknul za dobrou polovinu jeho zdraví, no a tady už nebylo o čem, Enterprise berou i tenhle ten mod. A tím pádem 2-0. A za mě hrozně nevýrazný výkon tadíkových knírečů. Za mě bude to znít možná až moc pesimisticky a za mě doslova zklamání. Teda v tomhle tom opravdu
od nich bych hrozně nečekal 4-1 ještě takhle pasivně prostě. Tohle to bylo opravdu ten Bas, nezapomněl ten jeho gadget, ten se může prostě přitáhnout těm soupeřům, jasně prostě. Nepoužil to jednou, aby nějakým způsobem se dostal na stranu mapy. Potom si teda nechal svoji ultimátní abilitu do druhého kola a si zapomněl, že se to nestakuje. Tadyhle vlastně se můžeme podívat hned od začátku, zatímco Enterprise ty jasně věděli, co chtějí dělat. Prostě zatlačit, využívat svůj range, když se bude chtít někdo přiblížit, je to tvoje, Karle, a to jim vyšlo. To jim vyšlo velmi dobře a možná je to právě tím, že chytře napikovali do svého soupeře a právě proto se výkon jejich soupeřů zdál tak neoptimální, tak nevýrazný, ale to už samozřejmě nejlépe asi vědí jenom hráči, proč to dopadlo tak, jak to dopadlo, jestli to byla laxnost ze strany Tadíkova týmu, jestli to naopak byla tak extrémní pick ban schopnost týmu Enterprise. Tadyhle přesně v tom jediném kole, co ta tým Tadíkových knírečů získal svou stranu, tak si přesně viděl tu win kondici, já jsem ji tam viděl od začátku, ale z nějakého nepochopitelného důvodu potom prostě nešli. Nevadí, uvidíme, každopádně teďkom budeme fandit jako nezávislí fanouci Tadíkovým knírečům na Hot Potato, potažmo Shooting Star, protože se chceme podívat na pláž, že jo, přeci jenom ty Itálie nebo ostatek. No jo, ještě koukám, sype se ti z nohavice písek, tak poprosíme potom tady jako se smetákem. Nicméně Hot Potato, podívejme se na to, mapa, kterou jsme už, nebo minimálně já si ji delší dobu nevybavu, že jsme ji komentovali, takže to znamená, že nebyla na Midseasonu. Nebyla na Midseasonu, to je pravda. Možná byla, ale nevybavuju si, kdo ví. Každopádně za mě poměrně oblíbená, protože tam můžeš využít opravdu pestrou škálu brawlerů. Vídáme tam často komba s Rickem, vídáme tam často komba s Trowery, takže Barley, Sprout, ano, pamatuju si, když jsem hrál Barley. Pamatuju si Rozu, která ti zabere střed a je čistě ano. Pro ní. Daryla si tam umím představit, který tím středem se dostane dovnitř a použije tu svoji ultimátní abilitu. Opravdu široká škála a já teďka jenom velmi doufám, že týmy zvolí nějakou jako strategickou kompozici, že neřeknou, já chci hrát třeba tohle. Jako, tak pojď, já si zahraju to, co mám rád, ale ano, očekával bych tam nějakou zajímavější myšlenku, přece jenom tady je důležitý, tím jak je ta mapa ještě rozdělená na spoustu menších uliček, samozřejmě naprosto se tam nabízí Riko, to je zcela bez debat, a teď očekávám teda, že padne instantně. Ještě nevíš, já jsem se smál tak jako, že víš a že uděláš haha, ani jeden tým ho nevybral, takže dobrý, zatím jsem si zachoval svoji důstojnost v této pickban fázi. Dokud se mě nezeptáš, tak si myslím, že mě ještě chvilku vydrží. Každopádně tady souhlasím s tou, ty kompozice budou muset mít nějaký extrémně dobrý nápad, protože lepší nápad tady prostě vyhrává, tady bere to zlato. OK, já už ty bany vím, jsou poměrně netradiční. Za Tadíky je to Bull, El Primoš a Gale. A za Enterprise Bunny to je Ems, Carl a Penny. OK. Bull dovedu pochopit. Primoš taky. Gale, taky. Jak jsme se bavili. Univerzální brawler poměrně. Ems trošku překvapení, na druhou stranu ona dává nesmyslný damage do toho z trezoru, zároveň si dokáže pro sebe získat ten střed. Je tak a hlavně, když zapne svoji super abilitku na středu, tak teoreticky obsáhne obě dvě ty vedlejší linky a ty na ní tak nějak jako nemůžeš. Přesně tak, takže obzvlášť na této mapě, tedy Hot Potato, pochopitelný ban, Karl, ten je prostě všude pochopitelný, potom jeho buffu a Penny na hejstu obecně, já si na hejstu obecně rád Penny zahraju, takže taky chápu. Takže jako dva amatéři souhlasíme s našimi profesionální hráči, co se banů týče, samozřejmě pokud bychom nesouhlasili, admin nařídí remač, dokud nebudou ty bany správné. Přesně tak. To bychom si ale nedovolili tady ve finále, to si dovolíme občas třeba v prvním kole, diváci, vy to možná nevíte, ale já vždycky jako mrknu do té kamery, když nejsem na záběru, to je jako znamení, že se to teda má jako přehodnotit. Rozumím. Dobrá, každopádně tedy, když víme bany, co víme tedy, že je otevřený, je tady ten Daryl. Já si tam umím představit konečně toho Barleyho, prostě vidím tam spoustu těch překážek, kam by se schoval, obecně trouéři prostě by tady mohli být silný. Na druhou stranu potřebuješ někoho, kdo prorazí tu středovou linii, ať už je to zleva, zprava nebo ze středu. Jsem zvědavý znova, co vezmou týmy za kompozice, jestli vezmou jednoho brawlera na jednu tu stranu, anebo jestli třeba neskusí jít all in midem.
Já věřím tomu, že spíš asi se budou držet toho konceptu třílenek. A už to tady vidíme. Koulet. Je tam Frank, je tam Colette, je tam Colonel. Na straně druhý je tam Daryl, je tam Rico a je tam Lola. Takže tady klasicky od každého něco. Frank už tam není. A na druhý straně vidíme, že tam někdo... Byl to Colonel, ale Colette ho zničila a teď on dokonce zničila i Lolu. Takže může dát nějaký damage do toho trezoru, ale volí nakonec radši střílet po soupeřích, což je jako pochopitelný. Teď dala ten svých 10% damage na svou ultimátní abilitu. Teď udělal Daryl to, co jsme od něj očekávali, ale nakonec nedal takový damage do toho trezoru. No ale pořád extrémně vyrovnaný, podívej se na to, jenom 3% výhody pro Enterprise. Nádhera teďkom od Franka, ale teďkom když na tu mapu koukám, tak my jsme si ji na midseasonu zakomentovali. Byli to jo, tým akorát, Sampy. Akorát málo podle mě. Byl to tým Sampy a byl to v tu chvíli, kdy já jsem se tady rozpíval, že poprvé vidím kompozici založenou na nějaký strategii. Kdo teďkom bere první mapu, jsou ale tým Enterprise, krásná práce od toho Franka, zatímco jsme si povídali o Sampy. Ty nám prostě nedají spát. Je to tak, mezi tím Colette, krásný damage, a pokud se nemýlím, tak to bylo do jedné minuty. No bylo to opravdu hodně svižný, ne že bychom se nestihli věnovat té hře, ale přece jenom byla to taková nenápadná výhra, řekněme. To prostě, viděli jsme, že na trezoru knírečů bylo nějakých 70%, pak tam prostě přišel útok a najednou tam byla nula. Ok, teď jsem teda zaskočený, co se to tady děje. Týmy Base Race, jo. Base to je race. Moje oblíbená zábava, kdy prostě kdy prostě se rozhodnou, že nebudou bojovat spolu, ale půjdou rovnou do toho trezoru a o kousek líp to tady vyšlo Enterprise, kteří se teď přeskupili, no Colette tam zase poskákala, zaplatila za to životem, ale Košar tam pleskne tu superku. Vyřeší svého soupeře a pokračuje tam v dobývání toho trezoru. Viděli jsme, že už má Redy superabilitku. Divi tam krásně trefil Reda a tady jsou knírači hodně, hodně pozadu. Tady jsou hodně, hodně pozadu i mi přijde individuálníma mechanikama. Ten Colonel Rufus trefil snad všechny shoty na toho Darila. No, Divi mu to tady padá naprosto skvěle, na co sáhne to trefí. Košar si tady udělá místo pro svýho Franka a už jde dopředu, ale Fofko se nepouští s tím Darylem. No, bylo to krátké a intenzivní. Ale to je Frank s 150 milionama životama. Dámy a pánové, já se obávám, že se dneska už na bounty nepodíváme, protože tohle je zatím... Caster Scores možná? Ne, uvidíme. Tohle je zatím jednoznačný výkon, uvidíme, jestli Koulet zvládne teď dorazit ten trezor. Nebo zatím ještě ne. Zatím to vypadá, chybí tam jeden hit, 1%. Tancování tam přišlo, ale tam teď přichází tam přichází abilita od Colonela Rufuse. Dámy a pánové, 3-0 2-0 Enterprise v hejstu, 3-0 v grand finále. No, tohle bylo mnohem svižnější finále, než bych od těchto dvou týmů očekával, protože přece jenom výsledkově velmi podobně, možná trošičku lepší tým kolem Tadíka. Pro Enterprise zase hrajou nějaký ty zkušenosti, takže nevím, já osobně jsem čekal minimálně 3-1 na kteroukoliv stranu. Tohle je to pro mě vlastně hrozně překvapení, že to skončilo 3-0 a poměrně jednoznačně 3-0. Určitě s tebou souhlasím, já jsem rozhodně čekal, že se podíváme alespoň na ty bounty a hlavně, teda já se teď můžu přiznat, jsem čekal Tadíkovi knírač jako vítěze tohle zápasu. Tohle co... To, nevím, vždycky tady říkám, že chválím všechny týmy, ale v tuhle tu chvíli prostě nechválím Tadíky. No, mně přijde, že už, nevím, tak je možný, že už je 10 večer, že jo, za půl desátý, tak že došla energie, Bůh ví, nebo prostě Enterprise byly dneska je nejlepší. Ta možnost tu samozřejmě je, ale zároveň je nutno podotknout, oba dva týmy splnili to, pro co přišli. Oni, když jsem se s nima před turnajem bavil, tak oni říkali, hele, my potřebujeme top 2, cokoliv jinýho je pro nás prostě zklamání, padlo tam teda pár slov, který nemůžu tady v tomhle živém přenosu říct, jakýma to popisovali, ale prostě bylo by to pro ně zklamání, oni v tuhle chvíli potřebují to maximum bodů, co můžou získat, zároveň samozřejmě sázeli na to, že Team Magic, děkuju, tak jich nezíská tolik, což je trošičku vada na kráse jejich plánu, protože Team Magic urval třetí místo a tím pádem stále ohrožuje účast těchto dvou týmů na mečera, dost dobře si drží tu svoji, takže klobouček. Nejenom, že ohrožuje, on zatím jim bere tu účast
na finále Samsung Mature. Každopádně tedy Team Enterprise 1800 korun do kapsy, dobré korunky, 250 bodů, velmi důležitých bodů, 210 bodů a 1200 korun putuje tedy ty tadíkovým kníračům a 180 bodů 600 korun Team Magic. OK, ceny jsou rozděleny, pomyslné medaile jsou rozdány, takže Richie, za náma je předposlední finále letošní sezóny. Zbývají nám tedy poslední dva turné, poslední jeden streamovaný večer tady ve studiu, no a potom už samotný vrchol. A mám pocit, že registrace už v tuhle chvíli jsou otevřený pro to, abychom se mohli podívat do té poslední série. My dva se tam teda nepodíváme, byť bych si rád zahrál, ale to by se mi pak asi trošku hůř komentovalo. Já si myslím, že bys to zvládlo. Jo, myslíš, že bych komentoval, tady se takhle... Kdybys to nešatkolo, tak bys to třeba mohl zvládnout. Ale no. Věřím, že tvojí spoluhráči by asi neměli rady. Asi by mi za to nepoděkovali, to je velká pravda. Nicméně, milí hráči, pokud se chcete registrovat, tak určitě za chvíli budete mít šanci tak učinit na Playzone webu. No a já už tady předám na jeho poslední slova dnešního večera slovo tobě, Richie, takže jak by si shrnul dnešní finále? Já bych shrnul tak, že vlastně krom toho v grand finále jsme viděli krásný a vyrovnaný zápasy, kdy v podstatě čekal jsem trošku tým Narcis, trošku víš. Na druhou stranu, co jsme si říkali, tým Narcis a jiná je vlastně už nemají moc o co hrát a motivace tam asi nebyla tak velká. Ty tři týmy, které mají nejvíc o co hrát, tak zabrali první tři místa. Což ale pro nás je vlastně i dobrá zpráva, že o to víc bude napínavější to poslední měsíční finále. No, já s tebou naprosto souhlasím, protože drama je přesně to, co nám nabídne nejspíše poslední série Samsung mistrovství České republiky v mobilních hrách, konkrétně ve hře Brawl Stars. Registrace jsou otevřené a pokud chcete vyzvat například tadíkový knírače, například Team Enterprise, nebo samozřejmě i Team Magic, jakožto zatím nejnovější přírůstek do rodiny týmů, které se kvalifikují, možná snad mají na to, na MČR, tak samozřejmě tak můžete učinit v následujících dvou turnajích. My se tady shledáme zhruba za 14 dní, kdy rozřešíme tu finální otázku. Která šestka, která skvadra doplní týmy Inside Games a Sampi Tip Sport na samotném finále letošního MČR? To samozřejmě dneska těžko předvídat a nevíme plně, jak to dopadne. Nicméně, jak jsem říkal, za nějakých 14 dní uvidíme se tady znovu se mnou, s Richiem, s vámi, vaši úžasní diváky, ale pro dnešek už dobrou noc a budeme se těšit zase příště u toho nejlepšího tuzemského Brawl Stars.